Kapitola 8. Troll Břízný se předklonil a řval do mikrofonu. Slámo, co se děje? Jaký je stav? Klusák divoce mlátil do klávesnice. Ztratili jsme audio a taky pohyb. Slámo, řekni něco sakra. Kontroluju jeho životní. Co je to? Co? Co se děje? Úplně se mu zbláznilo srdce buší mu jako králíkovi. Králíkovi? Ne, počkejte teď. Co? Vydechl velitel a děsil se, že uslyší to, co už věděl. Klusák se narovnal. Zastavilo se, srdce se zastavilo. Víte to určitě? Monitory nelžou, kamzornicí se dají odečíst všechny životní funkce. Nic, je mrtvý. Břízný tomu nemohl uvěřit. Sláma Hraboš, jedna ze stálic jeho života, že je mrtvý, to nemůže být pravda. Ale dokázal to klusáku. Našel tam kopii knihy, což je neuvěřitelné a potvrdil, že krátká je naživu. Klusák se na okamžik zamračil. Jenže... Co? zeptal se břízný podezřívavě. No, na chvilku těsně před koncem se mi jeho tepová frekvence zdála abnormálně rychlá. Třeba to byla porucha. Kentaur se tvářil pochybovačně. Hmm, pochybuju. Moji šváby nemají šváby. No jak jinak to chcete vysvětlit? Vizuál máte pořád, ne? Jo, ale mrtvýma očima. V tom mozku není ani jiskra elektřiny. Kamera běží na vlastní baterii. No tak vidíte, jiné vysvětlení není. Klusák pokýval: Vypadá to tak leda. Ne, to je moc fantastické. Mluvíme o slámovi Hrabošovi. S ním není moc fantastické vůbec nic. Klusák otevřel ústa, aby vysvětlil svou neuvěřitelnou teorii. Ale než stačil začít, otevřeli se dveře. Máme ho, prohlásil triumfální hlas. Ano, přidal se druhý. Faul udělal chybu. Břízný se otočil i se židlí. Byli to Argon a Kumulus, ten takzvaný psycholog chování. Tak jste se přece jen rozhodli zasloužit si svoje peníze, co? Ale profesoři se tentokrát nedali tak snadno zastrašit. Spojovalo je nadšené vzrušení. Kumulus měl dokonce tu drzost, že velitelovu ironii odbyl mávnutím ruky. To víc než co jiného přimělo Břízného věnovatým pozornost. Argon se protáhl kolem klusáka a vložil do přehrávače na pultě laserový disk. Objevila se tvář Artemise Faula, viděná břízného kamzornicí. Pozveme se, řekl nahraný velitelův hlas. Neobtěžuj se, já trefím ven sám. Faulova tvář na chvilku zmizela, jak se zvedl ze židle. Břízného pohled ho sledoval právě tak rychle, aby zaznamenal jeho další mrazivé prohlášení. Jak libo, ale pamatuj si, nikdo z vaší rasy nemá povolení sem vstoupit, dokud já jsem naživu. Argon triumfálně stiskl tlačítko pauza. Tak, vidíte? Z břízného tváře zmizely poslední stopy bledosti. Tak, co tak? Co mám vidět? Kumulus káravě zamlaskal jako na malé dítě. Jak se ukázalo, byla to chyba. Břízný ho v zápětí popadl za špičatou bratku. Poslyšte, řekl s předstíraným klidem, budeme dělat, jakože máme málo času, takže vy mi to prostě vysvětlíte a odpustíte si komentáře. Ten člověk říkal, že tam nesmíme, dokud je naživu, kvíkal Kumulus. No a? Slovo převzal Argon. No a když tam nemůžeme, dokud je naživu, Břízný se prudce nadechl. Tak tam můžeme, až bude mrtvý. Kumulus a Argon se rozářili. Přesně tak, tak! řekli jednohlasně. Břízný se drbal ve vousech. Já nevím. Asi bychom právně byli na dost nejisté půdě. Ale vůbec ne, namítal Kumulus. To je úplně základní logika. Ten člověk výslovně řekl, že nesmíme dovnitř, dokud je on živý. To je totéž, jako by nás zval ke vstupu, až bude mrtvý. Velitel se netvářil přesvědčeně. To je nejvýš naznačené pozvání. Ne, vložil se do toho klusák mají pravdu, je to dobře podložený případ. Jak bude faul mrtvý, jsou dveře otevřené, sám to říkal. Možná. Žádné možná, obořil se na něj klusák. Pro všechno pod světem Julie, co víc ještě chcete? Situace je kritická, jestli jste si toho dosud nevšiml. Břízný pomalu pokývl. Za prvé máte pravdu. Za druhé půjdu do toho, za třetí, dobrá práce, vidva. A za čtvrté, jestli mi ještě jednou řeknete, Julie, klusáku, tak vás donutím, abyste sežral svoje vlastní kopita. A teď mi vytočte radu, potřebuju, aby mi schválili to zlato. Jak je libo, vážený pane veliteli Břízný, vaše vysoko vysokoblahorodí, chechtal se klusák na poznámku o sežrání kopit se rozhodl pro Mirtino dobro zapomenout. Takže my tam pošlem to zlato, uvažoval nahlas břízný, a oni pošlou ven Mirtu. My tam hodíme modrou sprchu a pak si tam dojdeme vzít to výkupné zpátky. Jak jednoduché. Tak jednoduché, až je to geniální, jásal Argon. Skutečný úspěch naší profese, nemyslíte, doktore Kumule? Kumulovi se točila hlava při představě všech těch možností. Přednášková turné, smlouvy na knihy. Už samotná filmová práva budou mít obrovskou cenu. Ať sejdou sociologové vycpat i s těmi jejich řečmi o tom, jak se protispolečenské jednání rodí z chudoby. Tohle jim zavře huby tenhle faul neměl v životě hlad ani jednou. Ono je víc druhů hladu, podotkl Argon. To je pravda. Hlad po úspěchu, hlad po moci, hlad po... Břízný vyletěl. Zmyste, zmyste odtud, než vás oba uškrtím. A jestli jenom slovo z toho uslyším v některé odpolední talk show, tak budu vědět, kdo za to může? Konzultanti se opatrně vytratili a rozhodli se, že svým agentům zavolají teprve, až budou bezpečně z doslechu. Nevím, jestli s tím bude rada souhlasit, připustil pochybovačně břízný po jejich odchodu. Je to hodně zlata. Klusák vzhlédl od svých přístrojů. Kolik přesně? Velitel mu přisunul útržek papírku. Tolik. To je dost, hvízdl klusák. Tuna, malé neoznačené ingoty. Výhradně 24 a dvacet karátů. No, aspoň je to hezky kulaté množství. No, to je utěcha. Určitě se o tom zmíním radě. Už máte to spojení. Kentaur zabručel. Mělo to být ne. To je ale drzost bručet na nadřízeného důstojníka. Řízný neměl dost energie, aby ho pokáral, ale v duchu si poznamenal, že mu má na pár desítek let snížit plat. Vyčerpaně si promnul oči. Časová prodleva se na něm už začínala podepisovat. I když jeho mozek mu nedovolí spát, protože byl v době zapojení časového pole vzhůru, jeho tělo doslova křičelo po odpočinku. Zvedl se ze židle a prudce rozrazil dveře, aby trochu vyvětral. Ale i venku byl vzduch vydýchaný, vzduch zastaveného času. Dokonce ani molekuly nemohou z časového pole uniknout, natož lidský chlapec. U portálu se něco dělo, nějaký zmatek. Houv příslušníků zásahové jednotky kolem nadnášené klece. V čele průvodu byl Vavřín a všechno to mířilo směrem sem. Břízný sešel dolů a vykročil jim naproti. Co je tohle? zeptal se nějak zvlášť příjemně. Cirkus! Vavřínova tvář byla bledá, ale odhodlaná. Ne, Julie, tohle je konec cirkusu. Břízný kývl. Aha, a tohle jsou klauni? Klusák vystrčil hlavu ze dveří. Promiňte, že vás ruším v těch květnatých cirkusových metaforách, ale co je k sakru tohle? Ano, poručíku, ukázal břízný hlavou na nadnášenou klec. Co je k sakru tohle? Vavřín si několikerým hlubokým nadechnutím dodal odvahy. Poučil jsem se od tebe, Julie. Skutečně? Ano, ty ses rozhodl poslat dovnitř pochybného tvora, a já to teď udělám taky. Břízný se zlověstně usmál. Ty neuděláš nic, poručíku, co neschválím já. Vavřín nevědomky o krok couvl. Byl jsem na radě, Julie. Mám jejich plnou podporu. Velitel se otočil ke klusákovi. Je to pravda? Zřejmě ano. Zrovna to přišlo po vnější lince. Teď je ten Mejdan Vavřínův. Řekl radě o požadavku na výkupné a o tom, že jste tam poslal pana Hraboše. No, znáte naše starší, jací jsou, když se mají rozloučit se zlatem. Břízný si založil ruce na prsou. Varovali mě před tebou, Vavříne. Říkali, že mě bodneš dozad. Nevěřil jsem jim. Byl jsem blázen. Tady nejde o nás, Julie. Jde o náš úkol. To, co je v téhle kleci, je naše největší šance na úspěch. Tak co je v té kleci? Oh, ne, neříkej mi to. Jediný další nekouzelný tvor mezi námi a první trol, kterého se nám za víc než sto let podařilo chytit živého. Přesně tak. Dokonalý tvor k tomu, aby naše protivníky vykouřil. Bříznému přímož hnuli tváře, jak se pokoušel potlačit vztek. Nechce se mi věřit, že o něčem takovém vůbec uvažuješ. Přiznej si to, Julie, v podstatě je to stejný nápad jako ten tvůj. Ne, to není. Sláma Hraboš se rozhodoval sám. Věděl, do jakého rizika jde. Hraboš je mrtvý. Břízný si promnul oči. Vypadá to tak. Zával. To jenom dokazuje, že mám pravdu. Trola se tak snadno nezbaví. Je to tupé zvíře pro všechno pod světem. Jak může troll plnit rozkazy? Vavřín se usmál. Skrz jeho obavy prosvítala nově narozená sebejistota. Jaké příkazy? Prostě ho nasměrujeme na dům a uhneme mu z cesty. Sadím se, že ti lidé nás budou zapřísahat, abychom šli dovnitř a zachránili je. A co moje důstojnice? Toho trola budeme mít pod zámkem dávno před tím, než se kapitánka Krátká ocitne v jakémkoliv nebezpečí. A to můžeš zaručit, jo? Vavřín zaváhal. To je riziko, které, jsem které je rada ochotna nést. Politika! Odplivl si břízný. Pro tebe je všechno jenom politika, Vavříne. Hezké péro na klobouk, cestou do křesla v radě. Je mi z tebe zle. Mysli si, co chceš, ale tahle strategie se teď prostě použije. Rada mě jmenovala výkonným velitelem, takže jestli nedokážeš zapomenout na osobní věci mezi námi, tak mi sakra uhni z cesty. Břízný odstoupil. Neboj, veliteli s touhle řezničinou nechci mít nic společného. Tu pochybnou slávu ti rád přenechám. Vavřín nasadil svou nejupřímnější tvář. Julie, i přesto, co si myslíš, mi jde jenom o zájem národa. Obzvláště jedné osoby, už klíbl se břízný. Vavřín se rozhodl pro uraženou důstojnost. Nemusím tady stát a tohle poslouchat. Každá vteřina, kterou s tebou mluvím, je vyplítvaná. Břízný se mu podíval přímo do očí. Tak, to je celkem asi 600 vyplítvaných let, co příteli? Vavřín neodpověděl, co mohl říct, za ambice je třeba zaplatit v tomto případě přátelstvím. Vavřín se obrátil ke své jednotce, ke skupině zvlášť vybraných výlů, věrných jedině jemu. Doveste klec na hlavní cestu, ale neotevírejte, dokud neřeknu. Protáhl se kolem řízného, ale očima se bývalému příteli pečlivě vyhýbal. Klusák mu však nedovolil odejít bez poznámky. Hej, Vavříne! Výkonný velitel takový tón nemohl tolerovat, rozhodně ne první den. Dávejte si pozor na pusu, klusáku. Nikdo není nenahraditelný. Kentaur se zachechtal. No, to je pravda. Politika už je taková. Člověk dostane jenom jednu šanci. Vavřína to proti jeho vůli do jisté míry zaujalo. Já třeba vím, že kdyby šlo o mě a kdybych já dostal jednu šanci jednu jedinou šanci rezervovat si pro svůj zadek křeslo v radě, tak bych svou budoucnost rozhodně nesvěřil trolovi. Vavřínova nově nabitá sebedůvěra se v té chvíli vypařila a nahradila jí spocená bledost. Otřel si čelo a spěchal za mizející klecí. Naschle zítra, volal za ním klusák, budete mi vynášet koš? Břízný se zasmál. To snad bylo poprvé, kdy ho některá klusákova poznámka pobavila. Bravo, klusáku! usmál se. Zasáhnul jste toho zrádce přesně tam, kde ho to bolí do jeho ctižádosti. Díky, Julie! Úsměv zmizel dřív, než smažení slimáci v policejní kantýně. Já jsem vás varoval s tím Juliem, klusáku. Teď znova propojte vnější linku. Chci aby zlato bylo připravené, až v plán vybouchne. Sežeňte všechny lidi z rady, co jsou na mé straně. Jsem si poměrně jistý, že Skokan je můj člověk a Kártés, možná i Vinyája, ta pro mě měla vždycky slabost, což při mé přitažlivosti není divu. Tu měl být samozřejmě vtip. Nikdy nevtipkuji, odsekl Břízný. A podařilo se mu to říct s vážnou tváří. Mirta měla něco jako plán. Krytá štítem se proplížit domem, najít nějaké skřídkovské zbraně a pak působit co největší zkázu, dokud ty faul nebude nucen pustit. A jestli vznikne škoda na majetku ve výši několika milionů irských liber, tím líp. Už roky se necítila takhle dobře. Oči ji zářily čaromocí a pod každým centimetrem kůže jí sršely jiskřičky. Už zapomněla, jak skvělý to je pocit být plně nabitá. Kapitánka Krátká se teď cítila na koni jako lovkyně. K tomuhle byla vycvičená. Když celá ta věc začala, měli výhodu blátiví, ale teď se karta obrátila. Ona byla lovec a oni kořist. Mirta stoupala po velkých schodech a pozorně se přitom rozhlížela po mohutném sluhovi. V jeho případě nehodlala nic riskovat. Kdyby jí těmi svými prsty zmáčkl hlavu, je po ní přilba nepřilba. Samozřejmě za předpokladu, že vůbec nějakou přilbu najde. Rozlehlý dům byl jako mauzoleum, pod klenutými stropy nebylo jediné památky po živých bytostech. Vysely tu ovšem dost hrozivé portréty. Každý z nich měl Faulovské oči, podezřelé a blízkající. Mirta se rozhodla, že je všechny spálí, jen až dostane zpátky do ruky svoje Neutrino 2000. Možná to byla pomstichtivost, ale celkem oprávněná vzhledem k tomu, co vytrpěla od Artemise Faula rychle stoupala po schodech až do horní haly. Zpod posledních dveří na konci chodby vycházel slabý proužek světla. Myrta položila dlaň na dřevo, aby cítila vibrace. Ano, rozhodně nějaký pohyb. Křik a kroky. Dusají sem. Myrta odskočila a přitiskla se k sametovým čalounům. Právě včas. Ze dveří vyrazila mohutná postava a řítila se chodbou, až za sebou zanechávala vzdušné víry. Julie! vykřikl, a jméno jeho sestry doznívalo chodbou ještě dlouho poté, co on sám už zmizel na schodech. Neboj, Batlere, pomyslela si Mirta, ta kouká na zápas a baví se jako nikdy. Otevřené dveře jí ovšem poskytly vítanou příležitost proklouzla dovnitř, než se stačili znovu sami zavřít. Artemis Faul na ní čekal, protištítový filtr připevněný na slunečních brýlích. Dobrý večer, kapitánko Krátká, začal. O sebevědomí zřejmě nepřišel. I když to bude znít jako fráze, čekal jsem tě. Myrta neodpověděla, dokonce se na svého věznitele ani nepodívala. Místo toho využila všechny poznatky svého výcviku k tomu, aby co nejrychleji proskoumala místnost. Pohledem se krátce zastavila na každé věci. Jsi samozřejmě doposud vázána předchozími sliby. Mirta ho však neposlouchala, běžela k ocelovému ponku přišroubovanému k protější zdi. Takže naše situace se v zásadě nezměnila. Jsi pořád moje rukojmí. Jo, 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 bručela si Mirta a přejižděla prsty po řadách skonfiskovaného vybavení zásahové. Vybrala si přilbu s ochranným povlakem a nasadila si ji přes špičaté uši. Pneumatické podložky se sami nafoukly tak, aby obepnuli její temeno. Byla teď v bezpečí, přes odrazné hledí se k ní žádné další faulovy příkazy nedostaly. Mikrofon se automaticky zapnul okamžitě měla spojení. Na všech frekvencích, vysíláme postupně na všech frekvencích. Mirto, jestli mě slyšíte, krýte se! Mirta poznala klusáků v hlas. Aspoň něco známého v šílené situaci. Opakuji, krýte se, Vavřín posílá... Děje se něco, co bych měl vědět? Zeptal se Artemis. Pst, Sikla Mirta, znepokojená tónem Klusákova obvykle lehkovážného hlasu. Znova opakuji, posílají dovnitř trola, aby zajistili vaši záchranu. Mirta sebou trhla. Tak teď velí Vavřín. To nebyla dobrá zpráva. Faul se do toho znovu vložil. Tohle není zdvořilé, víš, nevšímat si svého hostitele. Mirta zavrčela. Co je moc, to je moc. Zvedla zaťatou pěst. Artemis neuhnul. Proč by měl? Butler vždycky zasáhl, než rána dopadla. Jenže pak koutkem oka něco zahlédl na monitoru z prvního patra. Mohutnou postavu běžící po schodech. Byl to Butler. Je to tak, bohatý chlapečku, sykla Mirta pomstichtivě. Tentokrát si na to sám a než Artemis stačil vytřeštit oči, Myrta se rozmáchla a uhodila svého únosce přímo do nosu. Uf, řekl a padl na zadek. Tak, toto chtělo. Myrta se soustředila na hlas, který jí bzučel v uchu. Do vnějších kamer vysíláme smyčku, takže lidé nebudou mít ponětí, že se něco blíží, ale už je na cestě, věřte mi to. Klusáku, klusáku, ozvěte se. Myrto, jste to vy? Osobně, klusáku, tam žádná smyčka není, vidím všechno, co se tady děje. Ten sičák mazaná, musel systém restartovat. Na hlavní cestě se doslova rojili skřítkové. Byl tam Vavřín a povýšeně dirigoval svůj tým. A uprostřed té mely se tyčila pět metrů vysoká nadnášená klec, plující na vzduchovém polštáři stála přímo přede dveřmi do sídla a technici kolem dokola montovali výbušnou pečeť. Až se zaktivuje, odpálí současně několik kovových tyčí a dveře se rozpadnou. Až se prach usadí, bude troll moci zamířit jediným směrem – dovnitř. Mirta se rozhlédla po ostatních monitorech. Butlerovi se podařilo vytáhnout Julii z cely vyšli ze sklepa a zrovna přecházeli halu. Rovnou do nejhoršího. Tarvit, zaklela a vrátila se k ponku. Artemis se zvedl na lokty. Ty, ty jsi mě praštila, řekl nevěřícně. Myrta si připínala kolibříky. Přesně tak, faule, a mám chuť to ještě párkrát zopakovat. Takže jestli víš, co je pro tebe dobré, zůstaneš kde si a ani se nehneš. Snad poprvé v životě si Artemis uvědomil, že na to nemá žádnou jedovatou odpověď. Otevřel ústa a čekal, až mu mozek dodá obvyklou zžíravou repliku, ale nepřišlo nic. Myrta si zastrčila do pouzdra Neutrino 2000. Přesně tak, bláteníčku, konec hraní. Teď to nech profesionálům. Jestli budeš hodný chlapec, koupím ti lízátko, až se vrátím. A teprve dlouho poté, když už byla Myrta pryč a vznesla se mezi staré dubové trámy v hale, Artemis zamručel. Já lízátka nerad. Byla to hanebně nedostatečná reakce a Artemis se také okamžitě šokovala. To snad není pravda. Já lízátka nerad. Žádný mistr zločinu, který si sám sebe trochu váží, by nikdy z úst nevypustil slovo lízátka. Skutečně by si měl sestavit databázy chytrých odpovědí pro takovéhle příležitosti. Bylo celkem možné, že by tak Artemis seděl ještě chvíli a naprosto nevnímal přítomnou situaci, kdyby hlavní dveře nevybuchly a neotřásly domem až do základů. Něco takového vyžene sny z hlavy každému. Skřítek přistál před výkonným velitelem Vavřínem. Pečet je na místě, pane! Vavřín kývl. Víte jistě, že je dobře zajištěná, kapitáne. Nelíbilo by se mi, kdyby se troll vyvalil kam nemá. Ta je tak zavřená jako skřetí peněženka. Z krstů se nedostane ani bublinka vzduchu. Je tak pevná, že ani tchoří červ nemá pevnější. Dobře, dobře, kapitáne, přerušil ho rychle Vavřín, než skřítek stačil doříct svou barvitou analogii. Nadnášená klec vedle nich se divoce zatřásla, až se málem skácela ze vzduchového polštáře. Měli bychom to radši odpálit, veliteli. Jestli ho odtamtud brzo nedostaneme, tak moji chlapi budou celý příští týden seškrabávat. Jo, dobře, kapitáne. Odpalte to pro všechno podzemí. Odpalte to už! Vavřín se spěchal ukrýt za detonační zástěnu a cestou si zapisoval do elektronického záznamníku, že má připomenout skřítkům, aby si dávali pozor na jazyk. Konec konců on je teď velitel. Kapitán s nevymáchanou hubou, který ho k té úvaze přiměl, se otočil k řidiči klece. Zmáčkni to, vraby, vyraz vrata z těch blbejch pantů. Rozkaz, vrata z blbejch pantů, jdu na to. Vavřín se bolestně ušklíbl. Zítra svolá všeobecnou schůzi, hned ráno. To už bude mít na klopě velitelský odznak. Oni i skřídci budou nejspíš klít míň, když budou mít před očima ten znak se třemi žaludy. Vraby si stáhl přes oči ochranné brýle, i když kabina měla křišťálové přední sklo. Brýle jsou kůl, cool, holky je milujou, nebo si to řidič aspoň myslel. Ve vlastních očích byl odvážný akční hrdina. Výlové takový jsou. Dejte skřídkům křídla a myslí si, že jsou neodlatelní ale neúspěšné pokusy v verbeny udělat dojem na ženy jsou taky úplně jiná historka. V tomto konkrétním příběhu má jedinou úlohu a to dojemně dramaticky stisknout odpalovací tlačítko. Což udělá s náležitou okázalostí. Dva tucty odměřených náloží vybuchlo ve svých komorách a dva tucty kovových válců vylétlo ze svých držáků rychlostí přes 1500 km v hodině. Při nárazu každá tyč rozdrtila na prášek místo dopadu plus okolních 15 cm, čímž skutečně vyrazily dveře z těch blbejch pantů. Přesně jak kapitán řekl. Když se prach usadil, hlídači odtáhli uzavírací zábranu uvnitř klece a začali bušit rukama do jejich bočních stěn. Vavřín vykoukl za zástěnou. Všechno v pořádku, kapitáne. Ještě moment, veliteli, vraby, jak jsme sakra na tom? Vraby se podíval na monitor v kabině. Nejbe se, to bouchání ho děsí, vystrčil drápy. Teda, to je macek, Nechtěl bych být v kůžitý holky z reko, jestli mu vleze do cesty. Ve Vavřínovi se na chvilku ozvalo svědomí, ale potlačil jeho hlas svým oblíbeným snem, představou sebe sama, jak usedá do béžového semišového křesla v radě. Klec se prudce zapotácela a skoro vyhodila vrabiho ze sedadla. Držel se jako jezdec přírodeu. Jo! Už se hnul, nabít a připravit chlapy. Myslím, že za chvilku tu máme volání o pomoc. Vavřín se s nabíjením a přípravou neobtěžoval. Takové věci raději přenechával pěšákům. Jako výkonný velitel se považoval za příliš důležitého, než aby riskoval život v nejisté situaci. Pro dobro národa obecně bude lepší když se bude držet mimo bitevní pole. Butler bral schody po čtyřech. Bylo to snad vůbec poprvé, co opustil pana Artemise v krizi, ale Julie byla jeho sestra a bylo úplně zjevné, že je s ní něco hodně v nepořádku. Ta skřídka jí něco řekla a ona teď seděla v celé a hyhněla se. Butler se obával nejhoršího – Kdyby se Julii mělo něco stát, sám nevěděl, jak by s tím dokázal dál žít. Cítil, jak mu po temeni oholené hlavy stéká pramínek potu. Celá tahle situace nabírá bizarní obrátky. Skřítkové kouzla a teď rukojmí na svobodě a někde podobně. Jak má takhle mít situaci pod kontrolou? nahlídání toho nejnižšího politika je potřeba čtyřčlený tým, ale on má tuhle nemožnou situaci zvládnout sám. Butler se hnal chodbou do místnosti, která dřív byla celou kapitánky krátké. Julie ležela na posteli a fascinovaně hleděla do betonové zdi. Co děláš? zeptal se bez dechu a zkušeným gestem vytáhl 9 milimetrový zigzauer. Jeho sestra se na něj skoro ani nepodívala. Ticho ty lidopé, je tam Lují miláček a vůbec to není takový tvrdák, na toho bych stačila i já. Butler zamrkal, mluvila nesmysly. Zjevně byla zdrogovaná. Pojď, Artemis nás potřebuje nahoře. Julie ukázala elegantně upraveným prstem na zeď. Artemis může počkat. Tady jde o interkontinentální titul a taky na sebe mají vztek. Hogman si pěstoval sele a Lují mu ho sežral. Služebník si prohlédl zeď. Byla úplně obyčejná, prázdná. Na tohle neměl kdy. Jo, tak jdem, zavrčel a přehodil si sestru přes mohutné rameno. Ne, ty mizero násilnický, protestovala a bušila mu dozad pěstičkami. Teď ne, Hogman, Hogmen! Butler ignoroval její námitky a pustil se do běhu. Kdo je sakra ten Hogman? Nejspíš některý z jejich kluků. Bude si muset na příště dávat lepší pozor, kdo za ní chodí. Butlere, ozvi se! To byl Artemis, vysílačkou. Butler si sestru nadhodil, aby mohl sáhnout k pasu. Ch, «Hlízátka!» Vyštěkl jeho zaměstnavatel. Opakujte, Měl jsem dojem, že jste říkal... Eh, chci říct, zmiz odtamtud, krýse, krýse. Krýse? Ten vojenský výraz mu zněl z úst pana Artemise nějak nepřípadně. Jako když najdete v pouťovém štěstíčku diamantový prsten. Že se mám krýt? Eh, ano, Butlere, krýt. Myslel jsem, že když budu mluvit v primitivních výrazech, bude to nejrychlejší cesta ke tvým kognitivním funkcím. Ale zjevně jsem se mýlil. Tohle už bylo normálnější. Butler se rozhlédl po hale po nějakém výklenku, kam by se schoval. Moc na výběr tam nebylo. Jediný úkryt představovala středověká brnění kolem zdí. Sluha vklouzl do výklenku za rytířem ze 14. století, který byl vyzbrojen i kopím a palcátem. Julie mu poklepala na kruníř. Ty si myslíš, jaký jsi tvrděz, co? Tebe bych složila jednou rukou. Ticho, Sickle Butler. Zadržel dech a poslouchal. Něco se blížilo k hlavním dveřím. Něco mohutného. Butler se vyklonil tak, aby jedním okem vykoukl do haly. Pak, dalo by se říct, dveře explodovaly. I když tenhle výraz je pořád ještě nedostačující, oni se spíš roztříštili na malinkaté kousky. Butler něco takového viděl v životě jen jednou, když zemětřesení o síle sedmi stupňů zatřáslo rezidencí kolumbijského drogového magnáta pouhých pár vteřin před tím, než ho měl vyhodit do povětří. Tohle ale bylo trochu jiné, lokalizovanější, velmi profesionální šlo o klasickou antiteroristickou taktiku. Zasáhnout protivníka kouřem a zvukem a vrazit dovnitř, dokud je dezorientován. Ať už přijde cokoliv, bude to zlé. Tím si byl naprosto jistý a měl úplnou pravdu. Mračna prachu pomalu klesala a usazovala se v světlém povlaku na tuniském koberci. Paní Faulová by zuřila, kdyby někdy vytáhla paty ze svého podkrovního pokoje. Instinkt Butlerovi napovídal, aby sebou hodil. Aby prokličkoval halou a utíkal nahoru. Samozřejmě přikrčený, aby minimalizoval cíl. Tohle by na to byl perfektní okamžik, než začne být zase jasně vidět. Každou vteřinou prosviští dveřmi z prška kulek a to poslední místo, kde by chtěl uváznout, bylo tady dole. A kdykoliv jindy by se do toho Butler také pustil. Byl by v půli schodů dřív, než by si to jeho mozek stačil rozmyslet. Ale dneska měl přes rameno svou malou sestru, která blábolila nesmysly a to poslední, co by si přál, bylo vystavit v vražedné útočné palbě. V tom stavu, v jakém Julie teď byla, by nejspíš skřítkovské komando vyzvala na souboj v přetahování a ačkoliv vedla silné řeči, ve skutečnosti byla ještě dítě. Pro trénované vojáky žádný soupeř. Butler se tedy přikrčil, opřel sestru o stěnu za rytířem a zkontroloval si pojistku. Byla odjištěná. Fajn, tak pojďte a zkuste mě dostat skřídci. V závoji prachu se něco pohnulo. Butlerovi bylo okamžitě jasné, že to něco není člověk. Byl na příliš mnoha safari, než aby nepoznal, že je to zvíře. Pozorně si prohlédli, jak se to pohybuje. Nejspíš nějaký veleop. Od pasu nahoru podobná stavba těla jako u lidopů, ale větší než jakýkoliv primát, kterého Butler kdy viděl. Jestli to je opice, tak mu ta pistole moc platná nebude. Opičímu samci můžete napálit pětran do lepky a on vás stejně stihne sežrat dřív, než si jeho mozek uvědomí, že je mrtvý. Ale tohle nebyla opice. Opice nemají noční vidění, za to tenhle tvor ano. Zářiv je červené zornice, napůl skryté pod zacuchanými chlupy. Taky kly, ale ne sloní. Tyhle byly zahnuté s rozeklanými okraji. Zbraně na vykuchání. Butler pocítil dole v žaludku šimrání. Pocítil ho už jednou. První den na Izraelské akademii. Byl to strach. Tvor vystoupil z prachového závoje. Butler se zajíkl. Zase od akademie poprvé. S takovým protivníkem se ještě nikdy nesetkal. Okamžitě si uvědomil, co skřídkové udělali. Poslali primitivního lovce, tvora, kterého nezajímají čáry a kouzla ani pravidla. Tvora, který prostě zabije všechno, co mu přijde do cesty, bez ohledu na druh. Dokonalý predátor. To bylo jasné při pohledu na ostré hrany jeho zubů, připravený rvát maso, ze zaschlé krve zadrápy a z čiré nenávisti v jeho očích. Troll se kolébal vpřed a ve světle lustrům žoural. Zažloutlé drápy škrabaly po mramorových dlaždicích, až odletovaly jiskry. Teď zavětřil, zvědavě začenichal, hlavu nakloněnou ke straně. Butler tuhle pózu už viděl. Na čumácích vyhladovělých pitbulů těsně předtím, než je jejich ruští psovodi vypustili při lovu na medvěda. Rozcuchaná hlava znehybněla a čumák mířil přímo do místa, kde se Butler ukrýval. To nebyla náhoda. Sluha vykoukl mezi prsty drátěné rukavice. Teď přijde plížení. Jak šelma zachytí pach, pokusí se o pomalé tiché přiblížení, než bleskově zaútočí. Ale troll zřejmě nečetl příručku pro šelmy, protože se s přiblížením neobtěžoval a přešel přímo k prudkému útoku. Pohyboval se rychleji, než by Butler považoval za možné. Skočil přes halu a srazil středověké brnění stranou jako figurínu ve výloze. Julie zamrkala. Je! Yeah! zajíkla se. To je Bob Velká noha, kanadský šampion z 98. Já myslela, že jsi v Andách a hledáš tam příbuzné. Butler ji neopravil. Jeho sestra nebyla při smyslech. Aspoň umře šťastná. Zatímco jeho mozek to chmurně konstatoval, jeho pistole se už zvedala. Tiskl spoušť tak rychle, jak mechanismus zigzauru dovoloval. Dvě do hrudi, tři mezi oči. Tak to zamýšlel. Rány do hrudi se podařily, ale troll zasáhl dřív, než Butler stačil svůj úmysl dokončit. Ostré trolovy tesáky pronikly Butlerovým krytím, sjeli mu kolem trupu a prořízli kevlarovou neprůstřelnou vestu jako břitva papír. Butler pocítil chladnou bolest v místech, kde mu rozeklaná slonovina projela hrudí. Okamžitě věděl, že zranění je smrtelné. Těžko se mu dýchalo. Jedna plíce byla pryč a trolovu srst máčely proudy krve jeho krve. Nikdo, kdo ztratí takové množství, nemůže přežít. Bolest ale v zápětí vystřídala podivná euforie. V kanálcích těch tesáků zřejmě proudilo nějaké přírodní anestetikum. Nebezpečnější než nejhorší jed. Za pár minut nejenže se Butler přestane vzpírat, ale půjde do hrobu s hyhňáním. Sluha bojoval proti narkotiku ve svém těle a všemožně se snažil vyprostit se z trolova sevření. Nebylo to však k ničemu. Boj skončil málem dřív, než začal. Troll heknul a přehodil si ochablou lidskou figurku přes hlavu. Butlerovo mohutné tělo přistálo na zdi rychlostí, na jakou lidské kosti rozhodně nejsou stavěné. Cihly ruply od podlahy ke stropu. Butlerova páteř také. Teď, i kdyby ho nestála život ztráta krve, postará se o to paralýza. Julie byla pořád pod vlivem mesmeru. No tak, bracho, počte žiněnky, všichni víme, že to hraješ. Troll se zarazil. Takový nedostatek strachu v něm vyvolal primitivní zvědavost. Byl by měl podezření na nějaký trik, kdyby byl schopen formulovat tak složitou myšlenku ale nakonec zvítězil apetít. Zvíře cítilo maso, čerstvé a měkké, nadzemní maso. To bylo něco jiného, nasáklé pachy povrchu. Když jednou ochutnáte maso vyrostlé na vzduchu, už se vám těžko vrací k jinému. Troll si olízl jazykem řezáky a natáhl chlupatou ruku.